Zažádej já? Dobře, tak já zažádám, Vomír. Kde seš? Tady seš. Mně přijde, že on mi vždycky dá lepší nabídky. Dej mi tohle. Je to už tam je automaticky, OK. Dobré, v pořádku. To máme, to nechci. No mi asi nic jiného nedá, co? Dej mi všechno železo. Dej mi druhý město. Ne, to nechceš už, OK. Ne. Co kdyby mi dal rtu? Ne, rtuti máme dvě teďka. Koření, cukr, to všechno máme. Tohle. Jasně, s tím bychom mohli obchodovat pak. OK. Peníze. Jo, počkej, teď má peníze, sakra. Budeš mi dávat 10 za kolo. Ty vole. My budeme jak Francie za první, po první světové válce normálně. What? OK. Takže dostaneme dvě města. Mír. 49 zlaťáků po dobu 30 kol. Jedny laníže. A 6 železa. Víc to asi už ne... Dobře, cukr taky! Cukr beru taky. Jo. Všechno. On mi chce dát všechno. Dobrá, ale to už se budu cítit blbě. Tak. Přistoupí na všechno, kromě neoblíhaných měst, že jo? Hm, okay. A můžeme vyhlásit přátelství. jo, já jsem chtěl poslat ambasády, co? K Sulejmánovi bychom mohli poslat ambasádu, tak. A k Maoranu? Nemůžeme. OK. Wilfried? Nemůžeme. OK. Tady taky asi nemůžeme, co? Jasně. A můžeme u Azteku? Nemůžeme. Dobrá. Tak to bylo krásný, hele. To bylo opravdu krásný. To byla hezká válka. Jestli se to o válce dá říci. Teď budeme mít ještě tady tyhle ty políčka. To je prostě bomba. Do Linkepingu dáme. Linkeping. Tak, naše katapulty asi teďka uklidíme do stodoly někam. Do muzea. Ha, dáme do muzea. Válečný katapulty. Loyalita. Full loyalty za 4 kola, full loyalty, možná bych Viktora mohl dát sem, co? Tak skoko. Abychom mohli. Kdyby náhodou něco. Tak, vy... Jasný. Nikdo nevylevloval. Dobrá. Pojďte se stáhnout, lidičky! Je po válce! Válka skončila! Uhu. Válka skončila. Tak, tady necháme střelecké jednotky. Vybudujeme tady encampment někde. Pravděpodobně tady. Ideálně, protože tady by to mohli procházet, takže tady vybudujeme encampment. Díky tomu bychom pak mohli spustit případně útok na to jejich hlavní město. Potenciálně. A tím pádem úplně zase jako na druhou stranu nemusíme kolonizovat další kontinenty. Nebo jako měli bychom, ale
Já bych potřeboval tu poušť ještě, ten Teotihuacán bych potřeboval. Někdy příště. Jo, ty jsi nám pillaging cost only one movement point. Combat strength when attacking ranged and siege units. OK. Hoši, zatím se tady asi opevněte a zůstaňte tady, protože... Hranice otevřený nepotřebuju. Jo, ty mi nedáš, jo. Kolik on má těch Great Works? To mi nedá, co? Se sadím. Oj, to mi nedá. Ne, ale teď ne. Ten jejich systém toho obchodování a toho doplňování těch surovin, co mi ten počítač chce dát, je velmi rozbitý. Build lumber mill. Já jsem ještě nepostavil lumber mill, to si dělá sraka. Já myslím, že jsem postavil už několikrát lumber mill, ale evidentně asi ne. Build an armory. To se taky chystám, sakra. Build university adjacent to mountain. To se nestane asi hodně dlouho. Takže tohle uděláme takhle. Máme 120 za kolo, to je krásný. Že bych tady konečně postavil ten přístav, nebo nějaký wonder asi ne, ale přístav bychom mohli, workshop bychom mohli taky. Housing je tady tragický. Přístav tady. Ne, tady. Yes. Tak. Všichni asi zůstaňte tak nějak, jako jak jste. Asi není potřeba něco... něco dělat. Hej, možná bych mohl přesunout jednotky na druhý kontinent a válčit s těma barbarama, no vidíte to, jízdu. A, opera balet, industriální éra. Obchodní cesty budu muset začít teďka řešit hodně. Jasně, defenses v pořádku, amenities, jasně, to je v pořádku, to je všechno v pořádku. Můžeme tady koupit obchodní cestu. Výborně. Existuje mod na vyvážené trady? OK. Buildra by to chtělo asi, ale i industriální zónu a art museum by to určitě chtělo. Co jsem tady chtěl stavět, sakra? Nedělal jsem si já tady někde značky nějaký, kde chci co stavět? Asi ne. Tak. Co tady je jinýho, že jsem tam nechával místo? Amenities plus 3. Amenities máme dost. Teďka z různých těch bonusů. Housing je tady špatný. Takže koho pošleme? Bychom mohli poslat naše elitní jednotky, naši elitní jízdu. Nestavím já někde halapartníky? Nestavím. Já bych mohl poslat dvoje střelecké jednotky a dvoje jezdecké jednotky. Tak. Builder tam je přece, sakryš. Pojď sem, buildre. Nazdar, kolik máš akcí? 3 akce. Výborně, pojď mi opravit prvé tohle. Primární problém. Někdo, kdo se vyzná v RAM? Asi ne, hele. Potřebuji radu, zda HyperX je dobrý nebo ne. Já ho mám, no.
a až na tu malou frekvenci, tak... Hele, pořiď si, mimochodem pořiď si co největší frekvencí, což je asi, co každý ví, já jsem to neviděl, tak jsem bohužel úplně failnul v tomhle. Takže jsem do Texcoca. Zase máme Texcoco jako v předchozím Let's Play za Aztéky. Vtipné. A zhruba jsem tam neměl nikdy žádný ty jeho pitomí. Ale 21 je dost. Dobrý. Pojde. Abych to zase nebylo moc. Completing the construction of this building has inspired our policymakers. If we choose to institute this new policy in our government, it could greatly help our people. Kterou? Kterou? Žádná nová tady není, tak nic. Čtyřicet, a ježíš, Maďare. Maďar mi to tady nějak začíná. Kolik máme těch? 7-6, ok. 7-6. To není dobrý. Tři náboženství už má, nebo tři ty. Kde je Liang? Tady. Oh, hej, Liang! No, proto. Musíme se držet pohromadě, střelci jsou teprve tady někde. Ale ten se asi co nejmenší typuju. No komický procesor by měl zvládat 2400, ale od výrobce v notebooku mám 2600. Okay. Hele, to nevím, fakt že ne. No a ještě, no, ještě navíc v notebookích, tam už se vůbec nevyznám. Uvidíme, tak zatím vyšleme tyhle dva. Ty by toho měli zvládnout dost, si myslím. V Linkepingu, ne, v Jenkepingu. Kulturu. Peníze teďka máme, takže peníze úplně asi nejsou to nejdůležitější. Wondry asi taky ne. Jednotky, Trader by to chtělo možná tady vybudovat. Neměl jsem tady náhodou Buildra a Buildra by to chtělo vybudovat určitě. A možná Buildra by to chtělo koupit asi, když už máme. Počkej, kolik stojí Buildr. Buildr. 325? OK. Takže my vyrobíme Tradera, proč ne? A Buildra tady koupíme. Uhni oslíku, zavazíš. Granary. Oprav to. A půjdeš mi sem. Jasně, ambasáda, proč ne? Kolik máme? 193 kol, to jsme toho moc neodhráli teda.
necelých 50 kol. Ajajaj, nám něco zmizelo. To mi štve, že si tady nepíše, co nám zmizí, protože já si to nepamatuju, tohle fakt, že ne. Tohle nám zmizelo, ne? A ono to teďka dává postupný boosty. Aha. Jakože máme 6, tak nám to dalo boost až tak. Aha. To jsem si nevšiml teda doteď. Jako spousty věcí asi, ale... socha svobody. Můžeme postavit farmy na Grassland Hills a Plain Hills. Cool. Výborně. Watermill. Noise. Kultura by byla fajn, ale to tady všude zabrané. Můžeme udělat, jak jsme na tom sídlem mimochodem. Ty vole, jídlo tady je. Jídlo tady je. Industriál a theater. A tady theater nedá. Tady nedáme. Tady dáme industriál. Dáme industriál, tady dáme theater vedle toho. Cool. Což je věc, na kterou do příště zapomenu. Wait. OK. Vy tady šíří ten hinduismus. Karavela. Aztécká karavela, to ukradli Kolumbusovi nebo co? culture. Cool. Tady nám chybí co? Jídlo, housing. Jídlo je dobrý. Otázka produkce. Produkce nic moc, tady bude dobrý jídlo, asi produkce bude tady dobrá. Tady postavíme. Ike, jaký Ike, kde je Ike? Nějak se mu to nelíbí. Ha! Mě to, kamaráde, asi vůbec, ale vůbec netrápí, že ti teda jako povím. Jo, a tady to bude definitely chtít. A to bude blbej útok, protože to bude z moře, že jo, tam máme Tady by to chtělo ještě důl, předpokládám. A tam nemáme populaci, ale stejně. Pilu by to chtělo ale někde postavit, mimochodem. Taky. Pam, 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 pam. Tady by to chtěl postavit pilu. Tady by to chtěl postavit pilu. Velmi, velmi, velmi pilu. Protože tady budeme chtít stavit další distrikt. OK, když už. Přemýšlím nad archeologickým muzeem, ale
No počkej, ale to nám nedává art slots. Jak jsme na tom? Writing slots máme volný nějaký. Jeden arc slot má, art slot máme tady. Tak dáme archeologický muzeum. Mně se nechce útočit. To bude nevýhodné. Shit. Jsme se měli stáhnout. Ona nás nemůže stejně zaútočit, takže to asi nic. Útočí na něj. Lazy and unworthy. Astronomy compels the soul. Boosted. To bylo vylodění. Tomu říkám vylodění, tak. Lumbermill bude brzo, armory, nevím. Kill unit with... To asi nedáme, tohle taky nedáme. A dáme tohle jako první. Claim person, rekrutovat, děkuji. Kde jsme ho rekrutovali? Pravděpodobně zde, jako vždy. Ano, kdo to je? Miguel de Cervantes, ale budeme mít Dona Quixota? Nepičkej, ne. Tady. Doubt if you will. Don Quixote. But the truth is that which I have told and forever rests upon lies. Don Quixote a Sancho Panza si tady budou hovět v našem muzeu. Teď to jde docela hezky. Jenom tohle? To moc není, kamaráde. 30 diplomatic power. Otevřený hranice pro oba. To už mi nedáš, jo? Ale tak jo, proč ne? Proč ne? Chceme ještě víc peněz. Chci našetřit peníze. Chci našetřit peníze. Tak. Novelas ejemplares. Novelas ejemplares. Gracias. Oj, oj, oj. No, tady získá menší poškození. Okej. Okay. Naše expediční síly útočí na barbarské jednotky. Zatímco střelecké jednotky se blíží. Aby je podpořili. Ono, to jsem nevěděl právě, a teď se mi to ukázalo. Stavbou na deštným pralesu, tím, že jsme zbourali ten deštný prales. Jo, my jsme tady postavili Holisite a my jsme zbourali ten deštný prales. A jak jsme to dostavili, tak jsme měli shrine za kolo. Proč? Protože jsme zbourali ten dnešní prales a dalo nám ten bonus. Takže já nemusím vzít toho buildera a vykácet to, abych dostal ten bonus. A tím, že tam něco postavím přesto, to nestratím ten bonus za tu produkci. Ale naopak ho stejně získám. To jsem nevěděl. To jsem netušil. Trying to design something completely foolproof. Okay. Oh la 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 la. Lečte se. Oni budou točit přes řeku, takže budou mít nevýhodu, myslím, že. Vydáme semhle.
Oh, my nemáme wildcard. To bylo docela dobrý ta obrana, a už nemůžeme. All improved nitre and coal, resource yield additional, no. Tak jo, no. 50% gold and resource discount on all unit upgrades. Yep. Yes, danke schön. A víte, je to vlastně jedno. To by udělalo stejný efekt. Au. Pojďme se stáhnout k podpoře. To můžeme zabít, ale to se nevyplatí. Pojďme se stáhnout sem. Zde budeme mít podporu střeleckého regimentu. Další kolo. My můžeme nakoupit nějaký políčka. Za 10 kol. Chceme nakoupit nějaká políčka teďka. Teď ne, až tam bude ona dosazená. Teď uděláme tohle, to nám přidá prašule. Tak. Já budu chtít koupit buildry, ale. Jo. Jo, jednoho slona za jednu měď. Jo, vidíš, obchod bych měl pořešit, ale to se mi teďka nechce. A to je hezký. To beru 30 diplomatik, to máme dost teďka. Jo, on se blíží, to, proto to. Proto to. Protože se to blíží a výborně. Kolosus za 13 kol, wonder. Sure, why not? A buildry potřebuju a zde asi. Jo, zde. Asi. Trader by to taky chtělo. Jasně, vaše delegace je vítaná. Zerismus spadl? Nevím, hele, nejsem si teďka jistý. Do Nakichoj tady nedám, to jsme teďka si půjčili. Nemáme přečtit. To je úplně, ještě ten inkoust ani nezaschl a už to po mně jako chce tady Parchant. To je neskutečný. Socha svobody za 141, tak určitě. Už tady postavím ten monument pro boha, tak. A kam půjdeme obchodovat mimochodem? Tady je to velká štreka. Kamkoliv v podstatě. Já bych udělal zatím cestu do Linkepingu teda. Nám to aspoň vytvoří cestu a případně ty jednotky tady budou moct nějakým způsobem. Aha, nevytvoří, on tady přes moře, tak nic. A šajt. Proč nemůžu obchodovat do Istanbulu jet? Viktoria, Preslav, do Preslavy? Co mi to dělá, Preslav? To se úplně jako nevyplatí tady takhle daleko. Co? Asi ne. Tak do Stockholmu jedeme. Určitě pilu tady. Má tady ten. Počkej, Theater Square. Co? Dva adjacent districty, ne jeden, dva, aha, no tak tady postavíme kampus teda. Ne, tady postavíme kampus. A tady bude, to by šlo. Yes. A tady postavíme Theater Square, teda v tom případě někdy, možná. Nemáš objevenou cestu do Istanbulu. Okej. Remember that politics, colonialism, imperialism.
O, to musíme. Kam s tebou, kamaráde, tady? Sem. Yosemite Valley to me is always a sunrise, a glitter of green and golden wonder. Through exploration. Založíme tam nové město. Založíme tam nové krásné město. Cool. Ty mi pak pojedeš asi... Kde jsem chtěl postavit? Tady jsem chtěl postavit ten encampment. Ne, tady jsem chtěl postavit encampment. Tady bude lepší. Okay. To znamená, tady to vykácíme. Teďka asi hnedka. Když nemusíme. Ale bude to rychlejší. Takže jo. Oh, we have opportunity to request that players band together to address emergency. Shall we propose this World Congress? When the conditions are met to trigger emergency, affected players can spend diplomatic favor to request. Kdy já můžu iniciovat pohotovost. Okay. Matthias Corvus has captured Trabzon. We must resist their aggression. No jo, a co je Trabzon a kde to je? Až mi zabere Fes, tak budu naštvaný. Zatím na mě neutočí, takže asi nechci úplně zbytečně tady něco aktivovat. Jo. Oj, to není dobré. Vydržte, vydržte. Bych mohl koupit další buildry spíš teda asi. Nezapomeň na to, už jsem mám dal dost knížek. Jop, to je přesně, co jsem se bál. Počkej. Zabít tohodle a... To bude lepší, zabijeme tohodle. A tyhle... Ou, ten mi ho zabije. Admirál, no nekecej. Ty vole. Kde ho máme? Kluka šikovnýho. Ani nevím. Aha, tady. Co dělá tady? Instant creates ironclad. OK. OK. Sure. Líbí se mi to takhle, to se mi líbí. Ironclad je fajn. Helejte se, nemáš... jo, to už jsem četl. to bude všechno pro dnešek. To bude pro dnešek všechno. We'll be right back.